Zdravím vás u tohoto videa a dneska tady mám notebook, který má rovnou dva displeje a každý navíc se 4K rozlišením. Je ním Asus ZenBook Pro Duo a představuje nový koncept notebooků určených pro práci. Tak se pojďme podívat, jak moc se dá využít v praxi. Já jsem Matěj Švancer a vítám vás na kanále Recenze.cz. Asus ZenBook Pro Duo je dalším pokusem Asusu udělat notebook pro tvůrce hudby, videí, grafiky a další tvůrčí práce. A že se tento počítač zaměřuje na kreativitu, zjistíte už při samotném rozbalování. Celý tento notebook je prostě o displejích, které se Asusu rozhodně povedly. Ten klasický má 15,6 palců a jedná se o OLED panel se 4K rozlišením 3840 na 2160 pixelů. Displej vypadá opravdu hezky, krom skvělého rozlišení má i odpovídající barvy, dostatečný jas a u práci s videem a fotkami se můžete spolehnout na věrnost barev. Navíc je dotykový, takže pokud vám nevadí, že si lesklý panel zapatláte otisky prstů, můžete místo myši použít vlastní ukazováček. Pro hráče by mohla být nevýhoda obnovovací frekvence pouze klasických 60 Hz, ale tento notebook je opravdu dělaný spíš pro tvůrčí práci. Sice si na něm i zahrajete, ale na hraní jsou určitě i lepší notebooky. Když ale budete dělat grafiku, 60 Hz displej vám úplně stačí. Panel má navíc minimální rámečky a na práci s videem by mi určitě vyhovoval. Tento klasický displej ale nijak nevybočuje z řady. Originální vzhled dodává notebooku druhý displej, který je nad klávesnicí a o kterém vlastně celý tento stroj je. Když jsem jej uviděl poprvé, hned mi připomněl touchbar na mojem MacBooku Pro. Asus ale displej nad klávesnicí povýšil na úplně jinou úroveň. Stačí položit oba počítače vedle sebe a uvidíte, že displej od Asusu je tak velký, že zabírá stejně místa jako touchbar, klávesnice a reproduktory na MacBooku dohromady. Displej má stejně jako jeho horní brácha 4K rozlišení, i když kvůli nezvyklému poměru stran je to ve skutečnosti 3840 na 1100 pixelů. To je na takovýto sekundární displej obrovské číslo a už jen díky tomu je jasné, že se Asus nesnaží pouze o nějaký proužek, kde si můžete vybírat styly písma a stačí vám pouze malé rozlišení. Tady se jedná o plnohodnotný druhý displej a je jenom na vás, jestli ho dokážete maximálně využít. Displej má matný povrch, což je hodně důležité, jednak je příjemnější na dotek, ale hlavně se na něm neodráží horní displej. A i když budete sedět přímo pod žárovkou, nebude to vůbec takový problém, jako kdyby byl displej lesklý. A jak vlastně tento panel funguje? Není to žádný speciálně upravený systém. Chová se prostě úplně stejně, jako kdybyste k počítači připojili klasický druhý monitor, i když pár speciálních aplikací Asus přidal. Máte zde výsuvnou lištu, díky které se dostanete do nastavení tohoto displeje. Můžete měnit jas, přidávat si různé zástupce aplikací a měnit si rozlišení celého panelu. S nižším rozlišením byste asi mohli trochu baterky ušetřit a pokud byste jej používali pouze k přepínání písniček na Spotify, tak vlastně proč ne. Ale na druhou stranu lidé, co si tento notebook kupují, budou tento displej používat asi k něčemu úplně jinému. Máte tady neomezené možnosti, můžete si dolů dát méně podstatné věci, jako třeba právě Spotify, webový prohlížeč a správce souborů a na hlavním displeji pracovat. Ale ještě lepší je si práci rozdělit na oba displeje, ideálně právě u činnosti, jako je editace videa, práce s hudbou a podobně. Třeba u videa si můžu dát zdrojové soubory nebo timeline dolů a na hlavním displeji mi pak zbyde mnohem více místa na živý náhled a další informace. Nebo třeba když píšete nějaký delší text, můžete si okno Wordu nebo jakékoliv jiné aplikace hodit na dolní displej a koukat na klávesnici i psaný text zároveň. Na hlavním displeji pak můžete mít nějaké zdroje a podklady, které k textu potřebujete. Oba displeje jsou propojené, takže když se potřebujete dostat z jednoho na druhý, stačí přetáhnutí myší. Stejně snadno se dají přemisťovat i aplikace. Sice jde u některých vidět, že interface není tak úplně odladěný, ale po dvou probliknutích se vše přizpůsobí a už funguje jak má. Asus také přidal samostatné tlačítko, kterým můžete plochy prohodit. Zas tak často jsem ho nepotřeboval, ale je to určitě příjemnější než jezdit okny po ploše. Displej má plno výhod, ale společně s ním musel Asus udělat i některé kompromisy. Aby se sem displej vlezl, musela se klávesnice posunout úplně dolů až na okraj těla notebooku a to výrazně znepříjemňuje dlouhodobé psaní na klávesnici.
Buď vám bude zápěstí viset ve vzduchu, nebo jej budete mít v nepříjemné poloze položené na stole. Ani jedno není úplně ideální, ale Asus si to naštěstí uvědomil už při výrobě a proto k notebooku zdarma přidává podložku, kterou můžete dát přímo pod klávesnici a ruce si o ní pohodlně opřít. Na doma je to určitě dostatečná náhrada, ale když budete cestovat, což se u notebooku asi předpokládá, tak je to další věc, na kterou musíte myslet a která vám v batohu zabere místo. Kvůli posunuté klávesnici se pod ní nevešel touchpad, takže musel být přemístěn doprava vedle klávesnice, ale hlavně výrazně zmenšen. Kvůli toho jsem jej používal spíš jako nouzovou možnost, nebo jenom k základním věcem. Na veškerou práci se tady rozhodně hodí externí myš. A kvůli tomuto uspořádání notebook přišel o numerickou část klávesnice, ale tu si můžete rychle zprovoznit právě na místo touchpadu. Dostanete zpátky numerické klávesy, alespoň v dotykové podobě. Součástí balení je také stylus, který můžete použít k obou monitorům. Asi není špatný, ale protože už půl roku používám iPad Pro a Apple Pencil 2, jsem zvyklý na něco úplně jiného a tento stylus se bohužel s tím od Apple nedá vůbec srovnávat. A notebook není žádný prcek. Dva displeje se 4K rozlišením potřebují pořádně velkou baterku a kvůli tomu je to jeden z nejmohutnějších notebooků, co jsem zkoušel. Ale na druhou stranu se právě díky tomu dostanete na výdrž 4 až 5 hodin na jedno nabití, což není na dva tak velké displeje vůbec špatné. Aby se vám ZenBook moc nezahříval, má Asus už klasicky integrovaný mechanismus, který notebook po otevření nadzdvihne a navíc se vám poté díky úhlu klávesnice bude i o něco lépe psát. Jinak má notebook super výbavu, Intel i7-9750H, 16GB RAM DDR4, grafiku od GeForce RTX 2060 s 6GB RAM a až terové SSD úložiště. Na druhou stranu ale stojí notebook přes 78 000 korun, což specifikacím u Windows notebooku moc neodpovídá. Tady si připlácíte právě za druhý displej a bojím se, že je jenom úzká skupina lidí, pro který je tento notebook vhodný a oba displeje využije na maximum. Pokud do této skupiny lidí patříte, určitě vám bude notebook vyhovovat. My ostatní ale můžeme být rádi, že něco takového existuje a třeba se notebooky se dvěma displeji rozšíří a za pár let si je bude moct koupit každý. A co si o takovém počítači myslíte vy? Chtěli byste na notebooku druhý displej za cenu některých kompromisů? A k čemu byste jej případně používali? Napište mi to do komentářů. Díky, že jste se dívali, nezapomeňte dát like a odebírat kanál Recenze.cz a já se na vás budu těšit zase příště.